Sestry a bratři, vítám vás na dnešních bohoslužbách a zdravím apoštolským pozdravem. Milost vám a pokoj od Boha Otce našeho a Pána našeho Ježíše Krista, jehož příchod očekáváme. A na začátek tedy posaďme se a zpívíme ze zpěvníku píseň číslo 209. Thank you.
Skloníme se k modlitbě. Pane Bože náš, tebe prosíme o provázení a požehnání do tohoto času, který je před tvým narozením časem postním a možná se to v některých věcech nám ukazuje právě letos. A tak prosíme, abychom si našli, pane, a vytvořili ten klid, v kterém můžeme nejenom se těšit na Vánoce, ale taky to dobré předávat druhým a třeba si taky uvědomit něco z toho pokladu, který dříve jsme třeba nevnímali právě kvůli tomu svému zhonu i uprostřed sebe. A tak tebe prosíme, aby ty s nám ten advent i dnešní neděli, pane, požehnal a dal nám na cestu slyšet něco nového. O to, pane, s důvěrou prosíme. Amen. Dnešní první čtení je z Matoušova evangelia 3. kapitoly. Za těch dnů vystoupil Jan Křtitel a kázal v judské poušti: činíte pokání, neboť se přiblížilo království nebeské. To je ten, o němž je řečeno ústy proroka Izajáše, hlas volajícího na poušti: připravte cestu páně, vyrovnejte mu stezky. Jan měl na sobě šat z velbloudí srsti, kožený pás kolem boku a potravou mu byly kobylky a med divokých včel. Tehdy vycházel k němu celý Jeruzalém a Judsko a celé okolí Jordánu, vyznávali své hříchy a dávali se od něj v řece Jordánu křtít. Já vás křtím vodou k pokání, ale ten, který přichází za mnou, je silnější než já. Nejsem hoden ani toho, abych mu zouval obuv. On vás bude křtít Duchem Svatým a ohněm. Tolik je slov prvého čtení a ze zpěvníku zpívíme píseň 394. Thank you.
Milí přátelé, sestry a bratři, text tohoto kázání, biblický text, nad kterým se budeme dnes zamýšlet a který právě se týká i toho adventního očekávání, tak je zapsán v Danielovi v 7. kapitole. Daniel 7, verše 13 a 14, Daniel říká: Viděl jsem v nočním vidění, hle, s nebeskými oblaky přicházel jakoby syn člověka. Došel až k věkovitému, přivedli ho k němu. A byla mu dána vladařská moc, sláva a království, aby ho uctívali všichni lidé různých národností a jazyků. Jeho vladařská moc je moc věčná, která nepomine, a jeho království nebude zničeno. Tolik slova písma. Co si lidé myslí o Pánu Ježíši? Myslí si vůbec něco? A je to zároveň to dítě v jesličkách i ten Pán v červeném kožichu, který nese pytel dárku? I dnes se na to pokusíme přijít s prorokem Danielem. I takové otázky totiž člověk uslyší nebo se s nimi setká třeba i v souvislosti s těmi Vánocemi. Tak co nám k tomu poradí prorok Daniel? Viděl jsem v nočním vidění. Někdy člověk nemůže v noci spát a někdy vidí různé věci. Tak co viděl Daniel v Babyloně, když nemohl spát? Hle, s nebeskými oblaky přicházel jakoby syn člověka. Syn člověka byla v židovství očekávaná postava vykupitele. Kde jinde by se měl nadějně ukázat, než v babylonském zajetí. Došel až k věkovitému, přivedli ho k němu. A byla mu dána vladařská moc, sláva a království. To sice o sobě říká pán Ježíš, že má moc od otce, ale kde je to vidět? Aby ho uctívali všichni lidé různých národností a jazyků. Děje se to? Jak kde, mohli bychom si říct. Ale třeba Bibli a Boží slovo průběžně rozdáváme a je o ně zájem. A když jsem tam včera rovná misi na další rok, tak jsem si uvědomil, že jako tu Bibli ještě nikdo nevrátil. Kdyby si ji napřed vzal a pak teda to přišel hodit na hlavu, to teda nechci. Jako. Takhle se nic nestalo. Takže teď jenom co z toho poselství, tam slyšíme dobrého. Jeho vladařská moc je moc věčná, která nepomíne a jeho království nebude zničeno. To si připomeňme, když slyšíme o psech, o konfliktech zájmů a různých tedy našich těchto lidských půtkách, řekli bychom, a problémech. Vzpomeňme, že král Herodes usiloval Mesiáši o život. Když vyznáváme, že se narodil jako pravý člověk, také zakusil všechny neduhy světa. A v tom se nám Bůh stal podobným kromě hříchu. A proto nám rozumí. Evangelista Jan o pánu Ježíši napíše, že skrze něj bylo vše stvořeno a že přišel na svět. To znamená mimo jiné, že svět i stížený různými problémy se nemůže zesypat jako domeček z karet. Takže co z toho pro nás platí v tom adventu? V listu Židům se dočteme, že on má přece soucit s našimi životy, s námi, jako lidmi jednotlivě, s každým z nás, s našimi životy i s našimi slabostmi. A co to znamená a jak to vypadá? To znamená, že nečteme v Biblii jen něco z minulosti, ale před námi se také něco otevírá. A co to je?
Pro Daniele a jeho současníky to bylo to proroctví jako slovo od Pána Boha. Viděl jsem v nočním vidění, hle, s nebeskými oblaky přicházel jako by syn člověka. Přišel až k věkovitému, přivedli ho k němu. Když si uvědomíme, že čteme slova ze Starého zákona, to znamená důkaz toho, že jsme si celý advent a Vánoce nevymysleli nebo nevycucali z prstu, ale onen syn člověka je spojen s věkovitým, tedy s Pánem Bohem. A i Jan Křtitel, o němž jsme četli v prvním čtení, tak věděl, koho očekává. A byla mu dána vladařská moc, sláva a království, aby ho uctívali všichni lidé různých národností a jazyků. Nad tím jsem se zarazil. Funguje to tak? No, je pravda, že třeba roste počet jazyků, do nich se překládá Bible. Ale někdy stačí i mluvit česky nebo slovensky, a přitom musíme hledat, pečlivě hledat způsoby a slova, aby nám lidé rozuměli. A mám na mysli to křesťanské svědectví. Jeho vladařská moc je moc věčná, která nepomine, a jeho království nebude zničeno. Jakou z toho máme naději? Z toho je vidět nebo slyšet ta pevnost a stálost toho, že všechno podstatné najdeme v písmu, které se už nemění. Pro svou naději nemusíme bezpodmínečně nutně sledovat zprávy, ale Daniel v cizí zemi asi musel sledovat, co se kolem něj děje. Proto byl konečně rád, když ulehl, když říká, že to spatřil v nočním vidění, asi šel spát a spatřil syna člověka. A to je možná podobná situace. V našich pozemských podmínkách. Daniel po celém dni, on teda na rozdíl od nás v cizí zemi nebo zemi nepřátelské, vidí v noci syna člověka na nebeských oblacích. Tu je zajímavé, že spousta lidí, včetně mě teda, má oblíbené sci-fi seriály z vesmíru a tak. Takže něco jakoby nadreálného si teda dokáží aspoň pro tu chvíli představit. Ale představit si ve vesmíru Pána Boha jim může činit obtíže. A právě pro tyto pochybnosti se může hodit ten titul, mesiášský titul, syn člověka. Syn člověka, čili on je jako my a přišel na zemi, tedy do těchto našich podmínek. A má to smysl. Jeho království nebude zničeno, i když tedy to Boží království se může zdát cizí nebo vzdálené, tak začíná všude tam, kde máme otevřené dveře. Daniel viděl syna člověka, ale na nás je, abychom mu nezabouchli před nosem. Modleme se. Pane Bože, tebe prosíme, abychom dokázali ten advent prožívat a na tebe očekávat s nadějí, taky v klidu, s tím klidem, čili pokojem, který dáváš jenom ty sám. A tak prosíme, přijď mezi nás s tímto svým pokojem i do našeho rozbouřeného světa, abychom se na ten advent vůbec dokázali soustředit a abychom tak pozorovali, co
je v tom pro nás dobrého a důležitého. A abychom si také na tom dokázali uvědomit třeba to, že i tví proroci, pane, žili většinu času ve změněných podmínkách. A přesto nestráceli naději, a tak prosíme, dávej tuto naději i nám. O to se my můžeme snažit, ale prosíme k tomu o tvého svatého ducha. Amen. Zpívejme píseň ze zpěvníku číslo 176. A vidíte, jaké je to boží vedení, že vlastně tato písnička, tu jsem teda vybral, protože je moje oblíbená, ale jak vlastně ukazuje to, co jako se nám potom zpřítomňuje ve večeři páně. A tak na začátek, protože jsme pánem Ježíšem i nyní zváni ke slavení, tak nejprve vyznajme svou víru slovy apoštolského vyznání víry. Věřím v Boha, Otce Všemohoucího, Stvořitele nebe i země. I v Ježíše Krista, Syna Jeho jediného, Pána našeho, jenž se počal z Ducha Svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Ponským Pilátem, byl ukřižován, umřel a byl pohřben. Sestoupil do pekel, třetího dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí na pravici Boha Otce Všemohoucího, odkud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, svatých obcování,
hříchu, odpuštění, těla z mrtvých vzkříšení a život věčný. Amen. Pane, k tobě se také s důvěrou přimlouváme za všechny, kterým se nedostává ani toho denního chleba. A tebe prosíme, abychom posíleni tvými svátostmi jim také zvláště v této době byli ochotní pomoci. A s důvěrou ve tvé milosrdenství, Pane, poroučíme do tvých rukou všechny, za něž se modlíme, za ty, na které tak myslíme i v tichosti, živé i ty, kteří nás předešli. Skrze Ježíše Krista, tvého syna, našeho pána a bratra, který v jednotě Ducha Svatého s tebou kraluje a život tvoří na věky věků. Amen. Je důstojné a spravedlivé tobě, Pane Bože, vzdávat díky za to, že ty nás sytíš těmi dobrými dary i svým slovem. Slovem, kterým jsi všechno stvořil a my nyní smíme přijímat tvé dary. Děkujeme ti tak za seslání Pána Ježíše, za jeho život a příklad, když jako tvůj služebník zvěstoval evangelium, ale také rozdával potřebným. Jím jsme posíleni, když on se nám vydal právě v té oběti těla a krve a my si to tak smíme připomínat a potom v jeho síle kázat po celém světě. A proto voláme se všemi anděli a svatými a k tobě se přimlouváme. Svatý, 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 Pán Bůh zástupu, plná jsou nebesa i země tvé slávy. Požehnaný, jenž přichází ve jménu Páně, hosana na výsostech. Duchu svatý, přijď a posvěť dary, které se nám stanou společenstvím s živým Pánem Ježíšem. Pane Bože, učiň nás hodnými, abychom žili z tvé milosti a naděje do budoucna, abychom také směli přijmout dary, které ty nám dáváš. V tebe vkládáme důvěru v odpuštění hříchu. Tobě buď sláva na věky. Amen. Pán Ježíš v tu noc, kdy byl zrazen, vzal při večeři chléb, vzdal díky, lámal, dával svým učedníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni. Toto jest mé tělo, které se za vás vydává. To čiňte na mou památku. Po večeři vzal také kalich s vínem, znovu vzdal díky, požehnal, dával svým učedníkům se slovy, vezměte a pijte z toho všichni. Tento kalich jest ta nová smlouva spečetěná mou krví, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchu. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. A tak přijímajíc tento chléb a tento kalich, Páně, tvou smrt zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. A tak nyní, když v tom adventu taky je taková doba těšení a těšení na něco a těšení z něčeho, tak také si tuto radost a boží pokoj rozdělme mezi sebou a je to na vašem svědomí pozdravení pokoje podáním rukou anebo úklonou.
Tak pojďte, neboť všechno je připraveno. Okuste a uzříte a ochutnáte, jak dobrý je k nám Pán. Tak, pojďme tady dořít. Kristovo na tebe vidět. Tělo Kristovo za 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 tebe vydává. Krev Kristova za tebe prolitá. Pane Ježíši Kriste, my tobě děkujeme, když v tento čas čekáme na tvůj příchod. Také za to, že ty jsi nás nasytil a stále sytíš svými dobrými dary. A děkujeme ti i za to, že ty nám dáváš dostatek a že není to tak, že by nebyl dostatek na světě, ale záleží na nás, Pane, jak se o tvé dary dokážeme podělit. A tak prosíme, dávej nám i tu moudrost, jak právě i v takových chvílích, jaké nám připomínají tvé svátosti, Pane, jak pomoci těm, kteří jsou
mezi námi nejpotřebnější. A dávej nám jako své církvi i všem ostatním v tom moudrost a dej, abychom právě ten tvůj pokoj také šířili dál jako společenství tvé církve. Amen. Tak svátost těla a krve Kristovi ať vás posilní a stane se vám lékem k životu věčnému. Jděte v jeho pokoji. Amen. A nyní asi ohlášky a potom předposlední píseň. Děkujeme všem, kteří také myslí na nás i v této době, v tom čase zase jiného fungování sboru. A děkujeme i za ty nejenom tedy finanční i materiální dary. Pravidelný program zůstává v neděli od 18 hodin, pobožnost 9 hodin, bohoslužba a v pondělí a čtvrtek od 16 hodin. K tomu bych připojil takovou jako povzbudivou zprávu, že i v tomto čase právě ten náš otevřený kostel bývá navštěvovaný pravidelně tak 2-3 lidmi. Takže nemusíte se stydět přijít, zase nestojí tu fronty. A děkujeme i všem, kteří se podílejí na tom tady našem technickém zabezpečení. A kdybyste i tak přes týden kdykoliv potřebovali, nebo se tak cítili nejistí, nebo potřebovali třeba i s něčím pomoc, tak mi se nestyďte zavolat na mobil, když tak vám můžu číslo ještě připomenout. Nebo ho připomenu tady do kamery, 773-285-190. A jak to bývá před Vánocemi, tak máme vlastně nabídky další té literatury na další rok. Takže je to evangelický kalendář a na každý den. Potom taky máme misijní kalendáře a přijímáme i nabídky, teda objednávky, pokud byste měli zájem o hesla jednoty bratrské. Ty přivezl bratr Dan Freitinger z Prahy, byl přímo jako nakladatelství, takže akorát jde o to, že on je příští týden doveze, to mám na starosti já jinak, a budou tady vyložené prostě s ostatními knížkami, jak budete mít zájem po bohoslužbách. Jsme zváni ke společenství a myslím, že dnes nebyly žádné mimořádné ohlášky. A pokud máte někdo ještě nějaké doplnění, pozdravy, informace. A pokud ne, tak vás zvu přímluvným modlitbám v modlitevní chvíli. A ukončíme modlitbou Páně. Pane Bože, tebe prosíme, dávej nám stejnou moudrost a odvahu, jakou měl Daniel. A dávej nám právě tu důvěru, že v těch měnících se podmínkách tohoto světa, Pane, že ty zůstáváš pro nás tou jistotou, kterou můžeme nést taky druhým. A prosíme také za tvou církev po celém světě, kdekoliv se dnes schází, třeba jako menšina, třeba také při pronásledování. A prosíme a děkujeme za všechny, kteří právě třeba těm nejvíce potřebným nesou tvou pomoc a Boží slovo. Prosíme
zatvoř církev po celém světě právě v tom očekávání adventu, tvého příchodu, aby měli možnost, Pane, aspoň na chvíli zažít něco z těch tvých darů. A tam, kde je to potřeba, kde bychom my mohli pomoci, dávej nám v tom, prosíme, otevřené smysly, abychom dokázali také pomoci. Ale tobě také děkujeme za to, že se i náš sbor stává takovým dobrým místem důvěry. Prosíme za ty, kteří dnes mezi námi nejsou, prosíme za všechny nemocné, prosíme za lékaře. Děkujeme ti také za to, že můžeme to tvé slovo přijímat jednak svobodně a jednak i různými způsoby, jak ty nám dáváš číst nebo poslouchat. A prosíme, abychom si to udrželi také do dalšího týdne spolu s tvou nadějí. A Pane, tobě předkládáme i své další modlitby, díky a prosby. Prosíme také za tvou církev, jak tvoří na tomto rozdělném světě ekumenické společenství. Děkujeme ti za to, že v naší zemi k tomu máme poměrně vzácné podmínky a prosíme tě, abychom takto se dokázali sdílet a přijímat i ty další dary našich společenství a našich bratří a sester, a modlíme se za další ta společenství v dnešní době, kdekoliv se scházejí, i v různých podobách, v různých obměnách, Pane, tvé služby, a žehnej jim, prosíme. A dej, abychom také ten tvůj příchod dokázali prožít a třeba se lépe vcítit i do toho, jak na tebe, Pane, čekal tvůj prorok Daniel. Prosíme, dávej nám víru a odvahu. O to s pokorou prosíme. Amen. A všechny ty naše prosby, díky, touhy a přání vkládáme do modlitby, kterou nás naučil Pán Ježíš Kristus, a voláme. Otče náš, kterýž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dejš nám dnes a odpust nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. I neuvoď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé jest království i moc i sláva na věky. Slovo poslání se nám ukázalo z prvního listu Janova, 2. kapitoly. Ano, drazí, zůstávejte v něm, abychom očekávali jeho zjevení. Se smělou důvěrou a nemuseli se stydět, až přijde. Víte přece, že on je spravedlivý. Víte také, že každý, kdo žije spravedlivě, se narodil z něj. A Boží požehnání, ať se při nás naplňuje a nás provází. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je ti milostiv. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě svým pokojem, nyní i na věky.
Požehnej, ochraňuj a provázej tebe na všech cestách všemohoucí a nade všechno milosrdný Bůh Otec, Syn i Duch Svatý. Amen. Posaďme se a zpívíme závěrečnou píseň ze zpěvníku Svítá číslo 266. Tak jdeme v pokoji, který nám dává Pán. Amen.